Dalším naším milým hostem je z Českého klubu skeptiků pan Leoš Kiša. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem tady na začátku pořadu naznačila, že vlastně vy jste naším hostem právě proto, že před 14 dny jsme uvedli vstup o kvantovém vidění dětí. A zvedlo to opravdu velikánskou diskuzi. Zvedlo to i vás. Tak pojďme nejdřív možná říct vlastně, proč, co to je Český klub skeptiků? Co děláte pro nás, pro sebe? Proč jste? Český klub skeptiků funguje už skoro 20 let. Vznikl zhruba před nějakými 20 lety. Byla to taková reakce na zvednutí iracionality ve společnosti, která na počátku 90. letech byla obrovská. Rozvíjela se alternativní medicína, přicházeli různí guruové, lidé, kteří tvrdili nějaké věci a považovali za objektivní tvrzení. A vzniklo to z iniciativy novinářů, spisovatelů, publicistů a vědců. Jedním ze zakladatelů třeba je novinářka a spisovatelka Věra Nosková a astronom Jiří Grgar. A tenkrát si řekli, že na čase nastavit tomuhle hnutí té iracionality nějaké zrcadlo. A v podstatě přišli s jednoduchým pravidlem. Jestliže něco tvrdíte, tak nám ukažte objektivní důkazy. A jestliže ty objektivní důkazy nemáte, pak si dovedeme tvrdit, že nemáte pravdu. To je vlastně úplně jednoduché pravidlo, kterým se ten klub skeptiků řídí. Tak a vlastně vy jste nezůstali jenom u tohohle, vy jste dokonce do světa vyslali výzvu. Výzvu, paranormální výzvu, v podstatě by se dalo říct, a i prémii. Tak v čem spočívá ta výzva? Ta výzva není nic originální. On je vlastně klub skeptiků, je součástí celosvětového skeptického hnutí. A podobnou výzvu dělá už dobrých 20-30 let James Randi, jeden z zakladatelů skeptického hnutí ve Spojených státech amerických. A ten nabízí $1 000 000 komukoliv, kdo prokáže existenci paranormálních jevů. A my k tomu dodáváme respektive takových jevů, o kterých věda tvrdí, že jsou nemožné. A je to vlastně taková jako hozená rukavice, protože tady máte dvě skupiny. Na jednu stranu tady máte vědce, racionalisty, skeptiky, kteří říkají, že některé věci nefungují. Na druhou stranu máte tady obrovské množství lidí. Tisíce, desetitisíce, kteří věří v nějaké fenomény, v léčitelství, v jasnovidectví, v telepatii, v schopnost vlastně třeba odhalit nějakou nemoc u člověka na dálku a podobné věci a různé fenomény, a ty dvě skupiny v podstatě spolu moc nekomunikují. Takže je taková hozená rukavice, kterou už hází ten James Randi celému světu vlastně. A je taková česká rukavice, která říká, jestliže tvrdíte, že něco funguje, tak nám to dokažte v jasně nastaveném kontrolovaném experimentu. Co je kontrolovaný experiment, rychle? Dvojitě zaslepený experiment, prostě, kdy je jasně zaručeno, že ten člověk nemůže podvádět. Že tedy ten výsledek neovlivní nejen on, ale ani my. Což je důležité. Tak, já vám $1 000 000 nedám, ale vrátím se k kvantovému vidění. Vy tvrdíte, že to je trik, že to je klam, že to je vlastně manipulace. Opravdu si myslíte, že děti nám lžou? Tak trošku napůl. My jsme zkoumali ten fenomén v rámci paranormální výzvy, protože jsme na něj byli upozorněni. Vzali jsme naše kolegy, protože spolupracujeme s iluzionisty, s kouzelníky, s mentalisty, s klubu falešných hráčů. A s nimi vlastně jako by se tím fenoménem zabývám. Když jsme to viděli, tak jsme si řekli, wow, to je úžasné, prostě, mají masku, se kterou nejde vidět, já tu masku jsem si pořídil ze Spojených států amerických, tady koupit nejde, a ona skutečně je neprůhledná, prostě můžete chtít, přes ní prostě nevidíte. A na první pohled to vypadalo naprosto úžasně. Jenomže potom to začalo postupně velice rychle dostávat trhliny, protože jsme říkali, když zhasneme, bude tma, tak také vidíte, ne, nevidíme, to je zvláštní. Jak to, že když dáme jiné brýle, třeba brýle, my máme certifikované brýle od kouzelníků, přesto je nejde vidět. Když dáme tyhle brýle, uvidíte přes ně? Ne. Když vám přesto dáme šátek, uvidíte přesto ne. A to už jako logicky nám velice rychle došlo k tomu, že problém bude zřejmě v té masce. Ale já fakt nevidím. Takže já jsem si zkusil tu masku vzít od toho chlapečka, nasadil jsem si a prostě jako... A fakt jako tma není. Takže prostě zkuste, máte tady třeba barevné papíry, jsme se donesli, nebo klínky, můžete dělat cokoliv a já vám můžu říct prostě, protože já přes tu masku jednoduše vidím. Teď je máte za sebou. Teď na mě máváte, teď jdete pryč. Teď saháte klínky, modrý klímek. Teď jste dala klímky na ten modrý klímek, teď mi odcházíte, já vás sleduji, já vás stále sleduji. A teď mě to naučte. Já vás... Přece se nedá takhle zmanipulovat děti, ne. Třeba i vlastní děti, já jsem kterým věřím. Vlastní dítě, protože říkám z legrace, proč by měl mít skeptik děti, kde by na nich nemohl dělat pokusy.
Takže jsem svoji 6letou dceru Aničku vzal k jedné učitelce této metody. A sledoval jsem, jak ty děti se to učí. Je to poměrně jednoduché. Ty děti mají, musím si uvědomit, trošku jiný tvar lebky. To znamená, že oni, když máte tu masku, tak oni nemají takhle, ale mají spíš jako víc takhle. A teď takhle jim nasadí tu masku. A ty děti... Jakoby vypoulenou, jestli to dobře chápu. A já mám výhodu, protože mám zlomený nos ještě z boxu, tak trošičku mám takovou jako výhodu při svém pohledu. A teďka ta paní zapne světlo, lampu, a v místnosti zhasne a říká, hledej světlo. A ty děti najednou začnou hledat, kudy přes tu masku prosvítá světlo. A najdou takovou malou mezírku tady uprostřed a začnou švidrat. Takže vy máte dojem, že nevidím, protože nevidíte moje oko, ale já vás naprosto skvěle vidím. A je to tak, že prostě vidím skrze mezírku, která je tady, a prostě švidrám tím okem sem. Tak vy tu masku počte, proto třeba uvidíte, švidrat. Když ty děti, když jim zkouší, tak oni různě natáčí hlavu, jestli jste si toho všimla. Tak přesně hledají tu svoji mezírku. A jak já zase na druhou stranu mám vědět, že vy to třeba neumíte? Velice často se stává, že skeptici, stejně jako kouzelníci, jsme podezřelí z toho, že ovládáme jaksi věci mezem a zemí, akorát to nechceme těm lidem říct. Je ta trošku velká, ale... Dívejte se dolů. Ano. Máte mezírku? Tak mám jich několik. A teď vidíte? Dívejte, švidrejte se tím pravým okem vlevo. Ano, pravým okem švidrám vlevo, vidím si nos. A vidíte i něco jiného? No, tak teď vidím i vás, ale... Vidíte i mě? Mm-hmm. A já mám dojem, že nevidíte nic, protože ta maska ještě stíní. No, ale já jsem úplně zaklonená, to ty děti takhle nedělají. No, ale tak viděl jste, že já nakloní nejsem. Je to fakt poměrně jednoduché. Já když jsem dělal přednášku nedávno na Akademii věd veřejnou, tak asi 10 lidí postupně uvidělo poměrně spontánně. Je to, těm dětem lidé věří. Protože ty děti, když se to učí, tak ono to vypadá úžasně. Moje dcera, já jsem svoji dceru se snažil neindoktrinovat tou vírou. Řekl jsem jim, Aničko, musíme vyzkoušet, co je trik a co je opravdu magie. Protože ona věří na víly, je to šestiletá holčička, miluje magii. Ale zároveň už ví, že jsou lidé, kteří dělají triky. Takže říkám, Aničko, budeš, že jim to postoupíš takový speciální výcvik a pak mi řekneš, že to byl trik nebo opravdové kouzlo. Anička to všechno odzkoušela, skutečně díky tomu, že tam bylo to světlo, našla tu mezírku, začala švidrát velice efektivně. Podívala se, vůdila všechno, dokázala manipulovat s těmi klímky a potom říká, tatínku, je tam taková škvírečka. Mm-hmm. Je tam škvírečka. Ty děti jsou, ti rodiče jsou nadšení. Oni říkají, to je úžasné, máme děti, které jsou paranormálně nadané, které vidí něco, co jiní nevidí. Ty rodiče jsou úplně nadšení. A ty děti vlastně chtějí udělat radost. Každé dítě chce svému rodiči udělat radost. Takže ty děti třeba by na to přišly sami, že to je trik. Ale oni říkají, máme tam takový ten tunílek, vidíme jakoby zúžené vidění, vidíme tím třetím okem. A dělej těm maminkám radost. Dobře, protože ale... kdyby to bylo objektivně, tak stačí zhasnout a ty děti by viděly. To jsou všechno fakta, to je pravda, ale viděla jsem nebo vím, že existuje třeba dívenka, která je téměř slepá a přesto přeze všechno v těchto brýlích četla, rozeznávala barvy, rovnala kelímky. Podstatné je to téměř, protože my jsme hledali tyhle ty lidi a stále je hledáme. Protože mám takový jeden zákon, základní pravidlo. Jestliže já jsem schopný ukázat, že to je trik a jsem schopný to ovládnout a všichni lidi, kteří s námi spolupracují v té paranormální víze, tak jsou schopni to ovládnout. Je to vlastně banální, je to jednoduché, když se snažíte. Tak pořád říkáme, necháme si vzadu taková otevřená vrátka, že by to mohlo fungovat. To znamená, že to, že my říkáme, že to je trik nebo dokážeme napodobit tuhle věc naprosto banálně, je naprosto jednoduše, tak prostě neznamená, že třeba to nefunguje. Pořád máme otevřená vzadu ty vrátka. Ale chceme, aby ti lidé přišli a prokázali nám to v dvojitě zaslepeném experimentu a my jim dáme 1 000 000 korun. Mm-hmm. To znamená, ale na tu výzvu se nikdo nepřihlásil. A tohle je výzva. Přihlásila se, to je výzva. Ale podobnou výzvu dělal ten James Randi, měl malou holčičku od Komisarova, což je největší popularizátor Mark Komisarov této metody. A udělal přesně úplně banální věc. Když ta holčička měla tuhle masku, všechno viděla, tak vzala samolepku a zalepil ji přesně tenhle ten prostor. Mm-hmm. A dívka přestala vidět. Takže prostě můžeme udělat úplně stejný experiment. Můžeme mít 20 dětí, my prostě uděláme to, že buď jim dáme naše certifikované brýle, přes které nepůjde vidět, nebo to zalepíme a řekneme, tak nám to ukažte. Protože jestliže jde vidět, oni tvrdí přes plast, proč nejde vidět přes šátek, přes jiné brýle, přes tmu, do krabice. V čem podle vás spočívá největší nebezpečí tohohle toho triku? Já jsem se bohužel setkal s rodiči, když jsme o tom pátrali, kteří věří skutečně tomu, že dětem se otevírá nějaké třetí oko, že jsou schopni vidět například přes zeď. Takže oni prostě nutí třeba ty děti sedět doma a zírat přes zeď a doufají, že
že jednou přes tu zeď uvidí. Pro nás by to bylo fajn, máme krabicu experimenty, už uvidí do té krabice, prokáží, že mají tu schopnost, ale ty děti prostě přijdou ze školy, udělají úkoly a místo kroužků zírají na zeď. Ty děti se učí švidra. Jako, prostě osobně jsem přesvědčen, že ty děti žijí v nějakém sebeklamu, který dělají, aby těm dětem rodičům udělali radost. A zároveň v tom sebeklamu žijí i ti rodiče. Je to prostě taková, bohužel běžná, poměrně běžná prostě jakoby hra. Tak Leoši, vám moc krát děkuju a docela jsem zvědavá na reakce diváků na náš rozhovor. Mějte se hezky, naschledanou. Naschledanou.